Zdravši, a jsme tady zpátky. Tak nějak, takřka. Dá si říci. Hele to, furt nemůžu hrát nic, vole, co se musí hrát dvouma rukama, takže aspoň vám můžu ukázat ten Phoenix Point. Tak, jako, zaplať pámu, že tohle aspoň vyšlo, ty vole, jak už bych se tady uhryzal nudou. Hele, no nic. Jsme přímo tady. No to, počkat. Oh. Jo, ty král, no to tady všichni zahynem. Všichni tu zahynem. Au. Jau, kurva. Jo. Takže co máme, jsou jeden sniper, druhý sniper. Tenhle ten šílený technik. A pak, vole, tohleto zběsilý vozítko, protože už mi prostě došli lidi, dostáváme strašně na prdel. Mám odehraných, já nevím, takových 15 hodin té kampaně. A až za chodu zjišťuju, jak vůbec co funguje. A je to kapku složitější než XCOM, popravdě. Na první pohled je to úplně stejný, ale fakt není, no. Fakt jakože není. Což není dobře ani špatně, ty vole, ale... No je to prostě docela by člověk ocenil, kdyby... já nevím, nějaký pořádný tutoriál nebo něco, i když je fakt, že XCOM byl taky takovej, no. Dokud to člověk párkrát neposral, tak prostě nevěděl, co má dělat. Je jasný, že v další kampani už budu chytřejší, no. Další kampaní už budeme chytřejší. Protože až vlastně teďka jsem nedávno zjistil úplně super věc. A kéž bych to věděl dřív. Prostě nikdy nevíš, v jakém pořadí ty mise dělat, aby se stalo to, co potřebuješ, aby se stalo. Prostě nevíš nic, protože to není jakoby... Že XCOM je ve své podstatě lineární, že jo? Věci, co se mají stát, se prostě stanou a ty je určitým způsobem trigneš. Jinak, no jasný, jo, už tenhle záběr ti prostě musí evokovat XCOM, i kdyby nechtěl. A toho bude víc. Ale v zásadě, tyhle, no je to prostě těžký XCOM, tohle, to všechno. Tak. Vehikl, když zničí, tak si postavím novej, takže úplně s klidem ho můžeme poslat tady někam na výzvědy. Počkat, cože? Počkat, jak to, že to nemá rakety? My musíme kraftit rakety speciálně tady pro to vozítko. No tak to jsme pěkně prdeli. To jsem třeba nevěděl, vidíš? Jsem zjistil až teď. Co mi totiž, protože já jsem ho ještě nepoužil. Až v minulý misi jsem ho náhodně musel vytasit. A když mu došly náboje, tak jsem jako doufal, že přezbrojí nějak to samo. A... Ježiši, to je tohle, ty vole. A asi nepřezbrojí, no. Tak to je pěkně v píči. Takže my máme 3 snipery, ty vole. Vlastně 2 teda. A jedno vozítko bez čehokoliv užitečného. No tak, to je krásný. Ty vole, to tady všichni zahynem, hoši. To tady všichni zahynem. Protože jelikož ten vehikl, ty vole, nám nepomůže. Tak to pěkně prdeli. Kam já bych tě prdnul? To je vidět, si stoupni sem, oni tyhle ty stejně nestřílej. Ale hážou takový larvy. Takže bychom se asi nemuseli nějak moc bát. Počkej, koho ty vidíš? Vole, tady hned ten mrzák. Tak jdi po něm, děvče. Jdi po něm. Normálně zcela nekompromisně. Tady mě neuvidíš prostě. Ze krytu. Tak to si pěkně prdeli. Nic, tady odsaď, mu to začneme sypat. Amy.
můžeš buď vystřelit takhle jako na random, a vždycky vidíš, jak ona tam jako by míří tím světlem, ne? Takže vidíš, kam zhruba ty kulky dopadnou, anebo můžeš zaaimit až takhle. Což je další dobrý fígl, ona tak, takhle se ta potvora hejbe. A když už o tobě ví, tak se třeba různě rozhlíží a tak. Takže když si počkáš, až udělá třeba nějaký pohyb a vystrčí třeba hlavu z pozarohu, tak pak takhle. A tohle to zpomalí čas ještě víc, takže se vlastně skoro nehejbe a můžeš v klidu zaměřit nějakou část. A já bych tomu docela rád ustřelil tu ruku s tím raketometem, což můžeš. Když prostě mu skryplíš končetinu úplně, tak prostě upadne, že jo. Což je velmi efektní a roztomilé. Nic, kovej se tady, děvče, no. Čí vole. No. Vehikle nám teda k hovnu. Ty čo, to tady projebem jak svině. To víš, už to sem bude sypat. Nebo tohle to si nás ještě nevšimlo, tohle ten hůz. Člověče, možná, že nevšimlo. Dobrý. Máme na krku jenom tohle břídila zatím. Dobrý, ale oni po těch autech hodně jdou, protože jsou to debilové a prostě nevědějí, že nemám munici. Cukrou. Ježíši Kriste, to ne. Tohle je absolutně největší bestie, jakou tady můžeš potkat. Nebo ne největší na výšku, ale prostě největší ukurvenost. Která ti jako dovede zkazit celý odpoledne. Takže jestli tohleto nesejmeme dostatečně rychle, tak to můžeme tady zabalit. Jo, odprášíme i ten ocas. A ještě dostaneš pistolky jednu, svině. Jau, kurva. Nice. A to je potřeba to samý. Ty ani nevidíš na tu kuru. No to mimo vyndej. Let's do this. Ready to fire. Jo, odpal to. No. Ale kde to dorazí, ty vole? Z toho můžeš dát overwatch? Tak to jo. Tak tady každopádně overwatch. Co ty děvče? Tebe už jsem tu zakempil. Nezakempil, tak taky můžeš dát overwatch. No tak tady kurva overwatch, ty vole, na to čekáš. Ty děvče, ty jsi bez munice. Výborně. To je krásné, to je krásné. Nic tak nabíjej, vole, jo. Moving. Nabíjej a tady odsaď to tam nasyp. Tak, pěkně, okaž mi tu ručku, nebo hlavu. 30 defense, to má jenom 20. Ocas už má v píči, když to, když to nasypu do toho, jo, to víš jo, do toho ocasu jí to prostě nedá. Protože už to nemá žádný defense, no tak jdem. Kdybychom se teda trefili, no. Ty tady zůstaň, ty vole. Yeah. Nevím, jak bych se posadil. Ty vole, už si nás všimli. A už to pojde do háje. Asi potřebujeme muset normálně uprchnout jich. Furt nevidělo tenhle ten humus. Čoče, možná že ne? Že nejdřív zabíj všechny ostatní, ty vole, protože... Jo, jo, jen to sypte. Můj tančík něco snese, ale ty vole, to teď... Ale
si řuji. Tady máš. Tady máš ještě jednu overwatch. Ajaj. Ono je to vystrašený. To skurvená svině je vystrašená. Jo jo, jen si crafté. Tak. No ale musíme tu bestii odprásknout, ale nějak. Heading out. Musíš si tři dány z pistole, zkusíme to. Acquiring target. Ty vole, ona ani nevidí. Do toho oca svůj to pošli. Nice. Vystrž tu prdel. Tref se, děvče. Ty vole, už je to skoro mrtvý. Tak ještě ty, děvče. Ty vole, tady odsvít tohle strašně schytáš. Ty prdeli tuto. Ona je tam pak někde ještě jedna. No tak to jsme skončili. Ty vole, ne, tady po těch nestřílej, pro bůh. Kde ta druhá? Ona je tady prostě ještě jedna. Tepečo. No tepečo, tak to jsme úplně v pastě kundi. Ať už je to, co chce. Jo, děvče, ty vole, ty to tady teď budeš muset zachránit, nedá se svítit. Tak takhle asi ne. Dal nápad. Děvče? Vybni sem věžičku. Cajk. Ještě si vystřel. Ty vole, musíme mu ustřelit ten raketomet, zajebanej. Vítrní cále. Au. Jo, ne. My control, vole, a je to v piči. Jo, tak tady všichni zahynem. No, ještě dejme tady tomu poison, ne? To víš. A jsme všichni mrtví. Pozor, rychlej konec. Teď ještě, no jasně. Nasuš to tam. Tady ještě rozhází tyhle ty mrtky. Kurva, tak tohle není úplně ideální mišo, no. No nic, tak takhle to vypadá, ale je to docela tuhý, no. To ještě není tak úplně přehnaně tuhý, to jsem ty vole zvládnul už v ostřejší situace, ale s plným počtem vojslů do hajzlu. Co mám dělat se třema ty vole a s nefunkčním tančíkem? Poručí Gruber jeho nefunkční tančík, vole do píči. On aspoň to odlákává pozornost. To víš? Jen se brání. Ty jsi dobře rozbitá, děvče. No nic. Musíme zmasit tady tuhle věc. Nějak. Počkej, kde mám kvér? Oni mi zničili zbraň? No tak to je krásný.
No to je bomba. To je naprostá pohoda. To jsem z toho úplně nadšený. A ještě krvácí děvče, no tak to je bomba. První se ještě jednu turetu. Naše jediná šance, jak to tady přežít. No ty umřeš prostě. Ty jsi v pasti, kámo. Protože ten mind control jí prostě nedokážem ujebat. Insta frenzy. V piči tohle. Right in the face. Ne, do té ruky dostane víc, no. Tak potřeba... Proč ta kára nemůže, vole, ty hajzdy nějak přejet, tohle, do prdele. Ale nemůže, no. Prostě nemůže. Ty všichni zahynem. Zasraný červy. Ne, on ještě vyhýloval tím mind controlnutým mým sniperem. Tak to je hustý. Tak prostě ta situace úplně v hovnech. No, tak... Jsi myslel, že to bude taková jenom malinká příběhovka. Věžička, dobře. Že to vlastně nějak jako zandám. A ono, kdyby ten tančík měl ty rakety, co má mít, tak bysme ji možná i naložili, no. Kde se tu berou furt? Jebe? V prdeli. To je normálně v prdeli. Zaflusej sem něco, to víš, jo. No nic, no, tak load, vole. Tohle nemůžem dát, ani kdybychom se posrali. Nice, věžička. Nice, druhá věžička. Nicméně víc tady toho už jaksi nemáme. Máme prostě tady tu paní. A to je tak asi všechno, no. Protože tahle je prostě mind control, ty vole. Já prostě, kdyby se mi teď povedlo ustřílet tuhle tu svini. Ale já vlastně už nemám čím střílet, jo? Protože, no jasný, já ji zkusím umlátit na blízko. Já ji normálně dojdu, anebo bych možná mohl ukrást. Já ji zkusím umlátit na blízko. Dám. Či nějaká prdel. Tak pojď. Ježiši, jo, oni mají reaction fire, takže když zautočíš na něco v jejich blízkosti z jejich týmu, tak prostě automaticky na tebe vystřelej. Trošku malinko, ale vystřelej. Dej mu. Tyhle zapuš svědi. Kdyby jsme jí teďka umlátili, tak to ještě furt může jít. A je to mrtvý. A je to mrtvý, jestli přežiju do dalšího kola. Tak se healnu.
Já se můžu hýlnout hned. Tak to je hodně vlatí. To je hodně vlatí. A teď bych se ještě potřeboval podívat, co to tady válí na té zemi. Můžu vzít pistoli a můžu vzít sniperku, ty vole. Tak to jo. Tak to logicky berem, ty vole, všechno. A ještě jednu věžičku bychom se mohli prdnout. Tak to je hodně cajk. Takže teď... Jo, ona má skryplnou ruku, takže ze sniperky nemůže střílet. Aj, taj, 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 taj. Nevadí, deployní ještě jednu turetu. Třeba semhle. A pak se... Pak si v píči, no. Teď vozítko... Vozítko dáme semhle, ať trošku blokuje tu střelbu. Tyba no, to je fakt nejkratší cesta, kámo. Tyba, odkud se tu furt... Jo, to jsou tyhle svině. Oni naštěstí vybuchli u těch věžiček. Což je teda taky na hovno, ale je to lepší, než kdyby mi otrávili ty očky. Ach, přesně, nebo aby se stalo něco takovýhleho, no. Jo, děvče, tak... Tak děvče skončilo, protože... děvče má skryplený v obě dvě ruce, tudíž už nemůže používat vůbec nic. A to je tak asi všechno, no. Teda bychom mohli naskákat do toho auta a ujet. Jo, tak nemohli, ona umřela. Tohle umře hned taky. Dobrý, tak nic, jako bych nic neřekl. Te prdeli tohle, ty vole. Nic no, takže těžký loading. Aspoň doufám, že jsem si to savenul předtím někde. Nebo mi jebne.